jednak proto, že jednotlivé období nebo jednotlivá období trvají už od roku 2011, od února, kdy jsme vlastně vše zahájili s záštitou italského velvyslance a výstavu tady zahájila, jestli se nemýlím, paní Helena Leissner-Croftová. A rozhodnutí bylo vlastně hlavně na panu majiteli hotelu, na mě a potom i na paní Andreje Jakubíkové z Gourmet Plus Group. Já bych to tady velice ráda chtěla poznamenat, protože my jsme se tady na těchto eventech, na těchto společenských akcích a odpromování kultury a zároveň i gastronomie jednotlivých zemí dohodli právě už v té době. A Mexiko víceméně už bylo několik měsíců v jednání a my jsme se, já si myslím, už někdy v loni v říjnu dohodli na tom, že právě červen bude přizpůsoben tomu, aby se zahájily právě dny mexické gastronomie a kultury. Nejenom teda výstava jejího umění je zde, ale stejně taky mexická kuchyně, jak jste zmínila, a mexické nápoje. A právě symbolem Tour the World, tedy cesta světem, je právě snoubení gastronomie a zároveň i umění té dané země. Mexiko je poměrně dost velká země, je i velmi navštěvovaná evropskou a zvláště pak i českou klientelou. Samozřejmě pokrmy pochází především teda z kukuřice, protože kukuřice je tam nejoblíbenější plodinou. Dneska mi řekl jejich šéf kuchař, že 8 druhů kukuřice se pěstuje na území Mexika. My jsme dneska měli možnost ochutnat 3 druhy, a to bílou, žlutou a modrou. Well, we started several months ago when there was one of the events organized here, the Hotel Hofmeister, with another country, and we had already talked about the possibility of doing something with Mexico as well. We were most interested because we thought this would be a wonderful opportunity to showcase some of our richness in food, in art, in expressions of Mexican folklore. So we started working, planning on the possibility, and we finally came to today. And also we have for today the typical homemade tortillas, so you can appreciate, because in you can find in some supermarket or something like this. So I hope that the food that you will eat, you will appreciate it, and also you will enjoy it. And when you will have the opportunity to visit Mexico, you can eat and enjoy like today.